Zdravím, Mebere, Hobičkářset a já vás vítám u další série po delší době. Máme tu novou sérii a to Portál 2, o který jste si vlastně zahlasovali, že ho chcete. Bylo vás docela dost, takže jsem si řekl, že prostě Portál 2 natočíme. Bude to vlastně trošku, vlastně bude to single player klasický, víte co, hra pro jednoho hráče, znáte to, že ano. A pokud se třeba bude líbit, tak bychom potom mohli i s někým natočit i kooperativní hru. Teda vlastně já už jsem to natáčel dřív tu kooperativní a vám to moc nesedlo, takže jsem právě nevěděl, jestli bych třeba měl natáčet i tu singleplayerovou část. Tak, a vy jste teda si zahlasovali o to, že byste chtěli Portál 2 a Spore. Spore bychom teda natáčeli až po Portálu, protože Portál je v podstatě kratší než Spore. Spore nevím, jestli jde vůbec dohrát. Každopádně teda má to asi 10 kapitol, mám pocit. Když dáme nová hra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ano, 10 závěrečné titulky. Takže 10 vlastně sérií, což každá série má kolem 30 minut, teda kromě asi těch posledních dvou nebo tří. Takže bychom tedy, když to má teda 10 částí, tak bychom to teda měli tak nějak na 12 až 13 dílů. Nevím, uvidíme právě podle toho, jak to budeme stíhat. Každopádně dneska si zahrajeme vlastně první kapitolu Zdvořilostní návštěvu a nejspíš ji dohrajeme do konce, protože když jsem ji hrál teďka před pár, vlastně před asi ještě někdy kolem prázdnin, tak jsem to zkoušel, jestli mi to bude fungovat, jak na ten mikrofon to půjde a takhle. Zkoušel jsem si na FPS, šlo to úplně všechno v pohodě a právě jsem vlastně si zahrál celou hru, zjistil jsem, že vlastně ty že bude moc dělat díly vlastně podle kapitol, kromě těch posledních teda. Takže si dneska zahrajeme první kapitolu Zdvořilostní návštěvu. Ještě taková menší drobnost, že při téhle hře nebudu tolik komentovat, protože ta Gladost a Vitli, to jsou vlastně ty dva roboti, tak oni dva tam celkově mluví hodně, takže nevím, jak budu teda komentovat. Nebudu to nějak už zdržovat, jdeme rovnou na to, už teď jsem hrozně těším, protože je to opravdu skvělá hra. Nehrál jsem Portál jedničku, což mi docela štve, protože tohle vlastně na to navazuje. No, nevadí, jdeme na to. No, tohle je vlastně teda ta GLaDOS, když to tak vemu. Takhle vypadá. O, to uvidíme vlastně později. Tak, načítání je tady docela rychlejší. Takhle teda vypadá GLaDOS a Vitliho poznáme hned na začátku. Podle všeho teda hrajeme teda za ženskou postavu. A to nebudu nějak zdržovat, vy stejně víte, o co se jedná. You have been in suspension for 50 days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise. Ano, taky vlastně. Jasně. Taky si chci hodně číst vlastně ty titulky, vy si je taky čtěte, protože chci úplně poznat ten příběh. Já jsem to vždycky teda hrál jenom, aby jsem dohrál celou hru, že jo, a tolik jsem si nečetl ty titulky. Jdeme na to. Jasně, pohled dolů. Postavte se před ním, prosím. Tady máme ten obrázek. Jasně. Upřeně dívat na obraz. Tipné. If you suspect staring at art has not provided the proper intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music. Good. Now please return to your bed.
Ach jo, já tady k tomu piju ledovou kávu, protože jsem normálně Ečko, jasný, spánek. Je zrovna nějak po 5. hodině odpoledne, jsem hrozně nabitej po škole, že jo. Dobré ráno, byli jste, jasně, nebudu to číst. A máme tady první kapitola Zvořilo sněhaštěva. Už na nás mluví Whitley, kepa ho máme. Jasně, jdeme mu otevřít dveře. Ahoj Whitley. Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover. Just take it slow. Please prepare for emergency evacuation. Stay calm. Stay calm. Prepare. It's all he's saying. Prepare. It's all fine. All right. Don't move. I'm gonna get us out of here. Oh, you might want to hang on to something. Word of advice. Up to you. Jak říkám teda, nebudu moc mluvit, protože ten Whitley je hrozně ukecanej. A je to hrozná citlivka. Jo, slyším tě, dobrý. Vypínání a zapínání motoru. Most test subjects do experience some cognitive deterioration after a few months in suspension. Now you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage. But don't be alarmed, all right? Although if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage. Do you understand what I'm saying at all? Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes. Jasně. Okay, what you're doing there is jumping. You just jumped. But never mind, say apple. Apple. Okay, you know what, that's close enough. Just hold tight. A v podstatě tady ten... tady máte vlastně trošku jinej... Hey, look, I wasn't going to mention this to you, but I'm in pretty hot water here. How are you doing down there? You still holding on? Co děláš, Whitley? Chceš zabít, nebo co? So, of course, the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects. Hold on, this is a bit tricky. And, of course, nobody tells me anything. Je to docela dost, jakoby, celá hra je docela i vtipná, jakoby. Why should I be kept informed? Vtipná subjektu. You know, about the life functions of the 10,000 bloody test subjects I'm supposed to be in charge of. Why? It's close. Can you see? Am I gonna make it through? Have I got enough space? Just gotta get through here. Okay, I just gotta concentrate. And whose fault do you think it's going to be when the management comes down here and finds 10,000 flipping vegetables? Alright, see, now I hear that one. Okay, listen, we should get our story straight, alright? If anyone asks, and no one's going to ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive, alright? Not dead. Okay. Almost there. On the other side of that wall is one of the old testing tracks. There's a piece of equipment in there that we're going to need to get out of here. I think this is a docking station. Get ready. Jak říkám, Whitley je strašně ukecanej, takže good news. Se omlouvám. No, it's not a docking station. So there's one mystery solved. I'm going to attempt a manual override on this wall. Could get a bit technical. Hold on. Takže říkám, omlouvám se, když nic nebudu říkat, protože on mluví hrozně za mě. Now I'll be honest, you are probably in no fit state to run this particular type of cognitive gauntlet. But at least you're a good jumper. So you got that, you got the jumping on your side. Just do your best and I'll meet you up ahead. Jasně, takže Senka, musíme prostě skočit dolů. Good luck! Hodně štěstí. And again, welcome to the Aperture Science Enrichment Center. We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control. However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue. These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse. The portal will open and emergency testing will begin in 3, 2, 1. Yes, yeah.
Já mám teda ten portál, který nás stane tam, OK. Jsme právě mohli vidět, jaká jsme krásná ženská. Kde máme ty dveře, tamhle. Jdeme na to! Máme kostičku, to je takový to malé i strašně easy. Please note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through. Já to nebudu moc kecat u této hry, takže se předem říkám, znova omlouvám. Protože já nejsem jakoby u tady té hry moc zvyklý jakoby mluvit, spíš přemýšlet o těch vlastně různých technických, jak bych to řekl, je to hrozně na paměť a jakoby na logiku. You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes inside your head. Navíc nevím, jak vy slyšíte vlastně ty zvuky. Já jsem nedělal jakoby úplně přesnou jakoby zkoušku hlasů a takhle. Takže se když tak omlouvám, pokud jakoby to tolik neslyšíte, anebo to slyšíte až moc. Kouknu na video, až ho budu mít, a když tak, bych to opravil od příštího dílu. Tak, máme tady vlastně první ten test. Jo, teďka trošku lagy. Už by to mělo být v pohodě. Mhm. Jo, takže tlačítko 1. Já se omlouvám, teďka vlezu do nastavení, já tady mám trošku asi něco špatně, ne, mám to všechno dobře. Tak proč mi to takhle najednou začalo lagovat? Jasně, už vím, tohle se mi stalo i když jsem to zkoušel, jenom zkouška vlastně, když jsem to dělal. Vlastně na tady tom druhým vlastně... jak bych to řekl, na tady tom začátečnickým jakoby testování, tak mi to taky takhle dropovalo, ale dřív později mi to už nebude dropovat. To uvidíte sami. Tak. A vlastně nám to pořád mění ty portály samo, což je docela nuda. Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science reintegration associate will be appointed for an interview when society has been rebuilt. Announcer bude nějaký ten hlas prostě, co nám tam mluví, nějaký prostě naprogramovaný nějaký program, který nám říká co a jak, aby jsme se prostě stali přes ty logické mapičky. Jasně, takový ten začátečnický. Tady máme vždycky nějaký prostě... Tady máme jakoby nějakou, vždycky nám to udělá nějakou prezentaci, něčeho, co se buď stalo, anebo něčeho, co nám pomůže většinou. Tak, tohle nám asi nějak moc nepomůže, si myslím. Jo. Hey, you made it. Hey, dokázal jsi to. No jo, kde pas seš vedli? Ano. Tady máme to se muselo stát tohle, to jsem čekal. To se jinak nedalo. To, co jsme právě sebrali, tak bylo vlastně jakoby jak bych to řekl, dráty na ruku, aby jsme mohli držet ten portál gun, tady ho máme zrovna. Tak si to vemem, super. Tamhle máme jedničku, takže máme i dvojku. A jsme tam. Pořád si to čtu, kámo, pořád vím, co mám dělat. Pořád je to v pohodě, jdeme dál. Tak. Jdeme pořád dopředu.
Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids. Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics to share. Počkat, co to? Počkat, je to sem. Jo, jasně, jasně, jasně. Už se chytám. Já už jsem to teďka díl trošku nehrál, takže nevím přesně, jakoby, co jak udělat. Ale pamatuju si, že jsem ty první kapitoly dohrál za 20 minut, takže doufám, že tohle video nebude dost krátký. Myslím si, že spíš, spíš dost dlouhý. Protože já to víc překecávám, hodně si čtu ty titulky a všechno, víte co? To jsem právě nedělal. Vím, že jsem to dohrál za 20 minut a to jsem si nečetl ty titulky. Další test. Jasně, nebezpečný. Ježiš, už zase ta písnička. Tak to je nějaký easy, ne? To se to trošku nevychytali tenhle ten test. 4 už zase. Tak jo, jdeme na to. Jo. Tohle je hrozně lehký, jako vyskočím a seberem si to ečkem. To je tak strašně easy tohle. Já už se těším, až budeme dělat ty testy od GLaDOS, protože tohle je na program, prostě program, který je hodně lehoučký. Wow. OK. Nahoru? Ne, počkat. Ne, vlastně, tady je vlastně zajímavý jakoby na tuté hře, že vlastně má jenom jeden prostě vchod. Nemůžeme prostě, kdybych se tam předtím vrátil a šel na ty schody, tak tam to dál prostě nepokračuje. Prostě musíme jít jedním směrem. Ta hra, ta vlastně ten jeden test, tak se dá udělat na několik pokusů, co to melu. Jakoby je tam jakoby každý to dělá vlastně podle něčeho nějak jinak. Já nevím, jak mám vysvětlit, já moc jakoby dneska mi to nejde, no. Jo, jasně. Jo, tady jsem poprvý umřel, tyjo. To si ještě pamatuju. Tak jo, co máme dělat? Počkat, moment, jo. Tady nám vypadne nějaký ten. Tamhle. Já si můžu takhle zaměřit. Fajn. Hej, tak to je nějaký easy, ne? Najednou. Hopla, jsem dobrý. Já se to ještě trošku pamatuju právě tyhle úkoly. Well done. Takže to nebude úplně jakoby zase tak, že úplně nic nevím, že jo, dobrá práce, no jasný. Ten hlas se trošku laguje, ale to je asi v té hře, to nebude mnou. Tahle hra je docela dost stará, ale i tak je úplně úžasná. Jako story about my uncle. Docela mi tohle to připadá, že to je trošku podobný. Vlastně té hře je to taky vlastně taková adventura v podstatě. Jo, tady nám to se něco říká, ale please remain calm. Ale tohle není nějak asi důležité. Jdeme teda na další test. Tak, a máme kameru. Tak. Ta kamera vlastně nám je k ničemu, protože mi nijak nepomůže. Jo. Teď můžeme také skočit.
Whee! A skočíme si ještě jednou. A jsem dobrý dneska, tyjo. Dneska mi to nějak jde. To mi poprvé jen tak nešlo, protože když jsem to hrál poprvé, tak jsem prostě třeba i nevěděl, co jak hrát a podobně, že jo. Tak, dáme si to semka. Skočíme tam. Hop. Jsem dobrý. Tak, co dál, co dál? Tamhle nahoru stráme. Že musíme skočit semka, ne? Pokud vím. Hop. Jo, tak jo. A jo, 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 semka, semka, semka. Tady je vchod. A musíme znova skočit. Jo, jo, tak jdeme na to. Hopla. Tak dneska, dneska se mi to fakt jde, hele, dobrá práce zase. If you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe. V podstatě, když takhle si žijete ten výtahem, tak je vlastně to jedno, jestli toto, protože vy to stejně nepřeskočíte ty titulky. Doufám, že vás bude bavit tahle série, tyjo, vůbec jsem vlastně nad tím nepřemýšlel. Vlastně jste to chtěli, tak to tady máte, že jo? Já jsem hrozně rád, že vlastně vůbec mohu natáčet. Tyjo, kde už je ten Whitley? Já už ho chci vidět zase. Toho ukecanýho trola. A, hele! Tady hoře, jasně, výborně. Pop a portal on that wall behind me there, and I'll meet you on the other side of the room. Dobře. Just pop a portal right behind me there, and come on through to the other side. Za mnou a projdi. Okay, okay, trošku teďka. Come on through. Projdi. Okay, listen. Prošel jsem. Lay something on you here. Chtěl bych se tě požádat, ne. They told me never ever to disengage myself from my infringement rail. Nikdy ne. Nepouštěj vodící, se jinak že umřu. So get ready to catch me, all right? On the off chance that I'm not dead, abych neumřel hned. Tak se pustím. Dobře, já tě chytím tady. Sakra. Ready? Tak na tři. Jo, raz, two, dva. Three, three, it's high. It's too high. All right, going on three just gives you too much time. Nepřeháněj to, Whitley. Let's go on one this time. Okay, ready? One. Catch me, catch. Ow. Tohle nešlo, tohle prostě. I se muselo stát. I'm not dead. I'm not dead. I can't move then. That's the problem there. Oh, brilliant. Thank you. Great. Plug me into that stick on the wall over there, yeah? And I'll show you something. You'll be impressed by this. Do čeho jsi to chtěl? Jo, tady, do tutoho. Yeah, I can't do it if you're watching. Nemůžu to udělat, když jsi turn around for a second? Mohla bys tak otočit? OK, otočíme se. Alright, you can turn around now. Bam! Secret panel. That I opened while your back was turned. Jasně, vemu tě zase. Look at this! No rail to tell us where to go! Oh, this is brilliant. You go a tady myslím, že někde už bude konec této kapitoly. Je to hrozně krátký, já vím. Rail, ta první hlavně obzvláště ta kapitola. Oh, no. Yes, hello, no, we're not stopping. Don't make eye contact, whatever you do. No, thanks, we're good. Appreciate it. Keep moving. Yeah. No a tady asi už je konec této tohoto dílu. Fakt, začátek. Krátkej, doufám, že vám to úplně zas tak nevadí. Nemůžeme přece jenom hnedka první díl udělat tak dlouhej, že jo? Musíme postupem času zdelšovat. O, a to je jedno. Tady nás to zavře a udělá se vlastně druhá kapitola, si myslím. Jdeme tam a ukončíme to pro dnešek, protože
Teda aspoň myslím. Teda myslím, že tady je konec. No, kafe už jsem dopil. Úžasný. Tak honem, pojď. Dneska jsem teda moc nemluvil, za to, že se omlouvám, protože tohle... Je... No tak ještě není konec, tak už jsem si myslel, že už je konec. Jasně, jasně. Musíme teda jít dál. Když je nejspíš zabije. Já už jsem si myslel, že už bude druhá kapitola. Vypnutá. V podstatě teda, no to mám vlastně řekne asi. Takže to je. Pěkná zrůda. You're not going to believe this. A human. I know, I wouldn't have believed either. Apparently this human escaped and nobody's seen him since. Then there was a sort of long chunk of time where absolutely nothing happened. And then there's us escaping now. So that's pretty much the whole story. You're up to speed. Don't touch him. My tady pořád, ty jo. Still held. Still being held. That's a great job. You've applied the grip. We're all fine. To je pořád breptá, on je to strašný, ale... I just looked down. Breptal. I do not recommend it. Právě jsem se podíval, nedoporučuji. A udělal jsem to znovu. Ty kres, ty vole, jáš srandu. Tohle je místo s hlavními vypínači. Jasně. Teď ho teda, musíme nějak asi napojit. But don't touch anything else or look anything. Well, look at other things, but don't... You understand? Can you see it anywhere? I can't see it anywhere. Tell you what, plug me zapoj in, mě a já svítím to stará světla. Tak, zapojíme Whitleyho. Let there be light. That's, budíš světlo. God, quoting God. Jsem Boha. No, jasný. Turning. Obvious. But probably fine, as long as it doesn't start, you know, moving up. No. It's moving up. Okay. No, don't worry. I've got it. This should slow it down. No, makes it go faster. Zpomalíme, ne? Zrychlil se to samozřejmě. Ty taky. Power up initiated. Okay, don't panic. All right, stop panicking. I can still stop this. On ho zapíná, nezapínej GLaDOS, my nechceme zapnout. Teď si říkal, že to byla svině. Proč? Proč ji zapínáš? Dej toho! Whitley, co děláš? Wait, did I do beat? Do you have to start writing these down? Power up, complete. Okay, listen. All right, new plan. Nothing. Ale jakože nic špatného, protože neudělali. Oh, it's you. GLaDOS. You know her? It's been a long time. Dlouho jsme se neviděli, jak jste se How have you been? I've been really busy. Já byla svojí smrtí, však víte potom, co jste mě zavraždila. Ano, co se vlastně stalo v Portál jedničce, pokud vím, která byla vlastně udělaná jenom ve 2D asi, nebo co, nevím. Já jsem to asi nehrál, že jo. Můžeme přenést, jasně. I will say though that since you went to all the trouble of waking me up, really love testování. I love it too. A tady končí vlastně první kapitola, pokud vím. Takže nejspíš, jo. Tady už teda končí první kapitola, kdy jsme probudili GLaDOS, teda spíš Whitley probudil GLaDOS, což vlastně neměl dělat v podstatě. A tady už začíná vlastně první vlastně pořádný testování. Padáme dolů a ještě dolů. Ještě více dolů, když... Tak. Tady by teda měl už být konec nejspíš. Někde. O, co to je? Fuj. Testovací místo, dávejte pozor. Jasně, za chvilku by mělo být už konec, ne, tutý kapitoly. Jo, jasný. OK, tady to je. A je naše portál Gana. There, good.
A už máme vlastně, už můžeme dávat levý, jak levý, tak pravý, což je úžasný. Tak, jdeme na to. Wow. I'm required by protocol to keep interaction with you to a minimum. Luckily, we haven't started testing yet. This will be our only chance to talk. Jo, šance. Here, let me get that for you. Do you know the biggest lesson I learned from what you did? I discovered I have a sort of black box quick save feature. In the event of a catastrophic failure, the last 2 minutes of my life are preserved for analysis. I was able, well, forced really, to relive you killing me again and again, forever. You know, if you'd done that to somebody else, they might devote their existence to exacting revenge. Luckily, I'm a bigger person than that. I'm happy to put this all behind us and get back to work. After all, we've got a lot to do, and only 60 more years to do it. More or less. I don't have the actuarial tables in front of me. But the important thing is you're back. With me. And now I'm on to all your little tricks. So there's nothing to stop us from testing for the rest of your life. After that, who knows? Ježiš, to je taky ukecaná hrozně. Reanimating the dead, maybe. Oživování mrtvých, ježišmarja. Takže nyní se nás teda GLaDOS teďka pokusí vlastně testovat a pokusí se nás tím i zabít. Nebo spíš testovat až do naší smrti. A nyní teda kapitola 2, studený start. Já to teďka už ukončím. Dnešní díl byl takovej trošku poznávající tuto hru. Moc jsem teda nemluvil, za což se omlouvám, ale u tuté hry se moc nedá mluvit, když vám tam vlastně buď GLaDOS nebo Vitli hrozně kecají, nebo prostě někdo jiný. Každopádně, pokud se video líbilo, nezapomeňte ohodnotit lajkem. Nebo nějakým dobrým komentářem. Co jsem to chtěl ještě? Jo. Doufám, že tuhle sérii podpoříte, protože jste si o ní psali a po něm vlastně až bude spore. A co ještě jiného dodat? Portál 2. No, bude nám to trvat nějakých těch 13 dílů. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Takže já už se teda s vámi loučím, budu to nějak zdržovat, tohle je teda kratší trošku asi díl, nevím, vlastně ne, už asi natáčíme půl hodiny. Takže je to v pohodě. Já se teď s vámi loučím u dalšího videa, hobičky s vámi a čus.